Milí diváci, vítáme vás u rozhovoru s Petrem Odem Macháčkem, jenž je autorem hry Můj bratr Vesiáš, taky ji režíroval a taky umělecky vede divadlo Kámen. Tady v tom rozhovoru bychom chtěli trochu reagovat na dvě recenze od divadelních kritiků Petra Christova a Vladimíra Hulce a rozebereme tady postupně, jaké je to se inspirovat ze současné české literatury, jakým směrem se divadlo Kámen vyvíjí, protože ty hry nejsou úplně stejné, tak jako byly třeba před 10 lety. A na konci se dostaneme k tomu, co vlastně prožíváme na jevišti. Takže já bych na začátku možná klidně začal malou citací právě od Petra Christova, kterou případně celou recenzi můžete najít na našem webu divadlokámen.cz, který tam zhruba uprostřed píše takovou krásně kouzelnou větu. Základní kompoziční principy, vycházející z hudebních struktur, repetic a variací zůstaly, ale jakoby se v mnoha ohledech staly divácky přístupnějšími. Jakoby se do nich vetřela trocha toho mainstreamu. A důvod? Možná i to, že se Macháček jako režisér rozhodl opustit výhradně sféru autorské tvorby a opřít se alespoň na počátku inscenačního procesu o cizí texty. Tak tohle píše Petr Christov. A dostává se tam, určitě tam naráží právě na to, že ta hra není jenom čistě z tvý fantazie, ale zakládá si na stejnojmenný knize Můj bratr Mesiáš. Tak já asi bych s ním jako souhlasil v tom smyslu, že když si dělám ty texty úplně sám, úplně od nuly, úplně svobodně, tak je tam asi větší prvek nějaký poetičnosti nebo prostě nevázanosti, neobvyklosti mluvy, až bych řekl jako takový jako absolutní svobody toho jazyka, takže je to vlastně do jisté míry báseň, zatímco když to dělám třeba podle románu, tak zaprvé ten román není můj, takže já ho nemůžu donekonečna znásilňovat a často tam mám i úseky přímo vypsané z toho románu. A za druhý, i tematicky a třeba příběhově, ten román určitě tam vnáší něco, co není úplně pro mě. Prostě nedovolí to uletět v té mé fantazii a v těch mých představách. Nedovolí to uletět od nějakého pevného bodu a tím je ten román. Takže myslím, že je to pravda, to, co tam Petr píše, že mě to jako možná drží jako víc při zemi. Protože se ten román snažím respektovat. Samozřejmě, že ho otrocky nenásleduju, to v žádném případě. Beru si ho skutečně jenom jako takovou počáteční jiskru, ale přeci jenom i některé texty, které jsou jako, které mi připadají vhodné, tam přebírám jako celé. A tím, že je přeberu, tak já jsem vlastně vázán i potom v těch dalších svých textech, že nemůžu tam mít úplný myšmaš stylů. Takže asi jo. To, co teď říkám, samozřejmě není nějaká vědomá věc. Já když to tvořím, tak se nějak jenom koukám, jestli mi to připadá dobře. A nepřemýšlím takhle ze široka, ale asi prostě to hodnotí dobře. Nicméně to není to jediné, co si do toho bereš. Krom toho, že tam dáváš skutečně přímo, řekněme, citace z té knihy, tak zrovna konkrétně v Mesiáši je tam hodně cítit i ten příběh, který je velice podobný té knize. No, je to minimálně jakási esence příběhu nebo jakási část toho příběhu. A to já chci vždycky. A když dělám, zpracovávám román, tak i když třeba si vezmu jenom pár stránek, tak ale chci, aby tam byla jakási esence za prvé příběhu a za druhé, to je ještě pro mě důležitější, atmosféry, která na mě z toho románu dýchá. No, dostáváme se k tomu, co si vlastně můžeme představit pod tou esencí. Ty říkáš, že se z té knihy přenáší nejenom příběh, ale i nějaká esence? Já bych řekl, já jsem se snažil říct esence příběhu. Aha. To znamená, že se snažím vyhmátnout, která ta linka toho příběhu je důležitá. To znamená, že tam nerozebíráme všechny příběhové linky? No samozřejmě, to by se nestihlo. Těch je tam stokrát víc v tom románu. Román prostě má mnohem víc prostoru. My musíme do hodiny, hodiny a půl stěsnat jako celý ten román a to prostě nejde. Ale a byl by to zmatek taky, kdyby to člověk jako viděl za tu hodinu a půl, se z toho zbláznil, že z té bohatosti, z té spletě těch příběhů. Ale takže já
se snažím vybrat jeden, dva takový jenom situace nebo prostě jednoduchý děje, které jsou pro ten román jako podle mýho názoru klíčový. Dokonce ani nedokážu vybrat všechny. Já si myslím, že je tam třeba z té stovky, že je tam klíčových třeba 10, no a já vyberu třeba jenom dvě ty linky. No ale tak to je jedna věc. Ale druhá věc je, snažil jsem se říct, že i způsob jazyka, prostě styl, kterým se ten autor vyjadřuje, je pro mě do jistý míry závazný, nebo aspoň ovlivňuje. Potom, když prostě jedna scéna, nebo kus, nebo vezmu si odstavec, řekněme, z té knihy, ten buď přečteme na jevišti, nebo ho řekneme, tak ale potom já už nemůžu v těch dalších částech se úplně odchýlit od tohohle stylu. Respektive ono by to šlo, kdyby byly třeba jenom dva ty styly, že jo? Ten z té knihy a ten můj. Ale myslím, že třeba právě typicky v Mesiášovi to tak není a snažil jsem se tam mít jakousi tu melodičnost, rytmičnost, zvukomalbu, to, co v divadle používáme běžně, ale zároveň respektovat jazyk autora. Ale ta knižka je psána normálně románem, takže vlastně ten jazyk není nějak extra vybočující od jiných běžných knih, které známe. Je to proza, ten Mesiáš, Martin Vopěnka je zároveň básník, to znamená, že jako umí velice zajímavě používat jazyk, ale v románu se vlastně mírní a píše tak jakoby věcně, skutečně jako standardní prózou. Jenom trošku třeba bohatší, než je zvykem. Takže ty tohle to přebíráš do té hry a snažíš se k tomu přidávat nějaké věci, které na ní budou reagovat? Asi jo, ale nesnažím se právě uletět do nějakého extrému poetického, protože myslím, že by to pak špatně korespondovalo s těma úsekama z knihy. No, já tu mám ještě druhý citát od Petra Christova, který je velice podobný tematicky. Tak si ho ještě můžeme přečíst. Macháček jako tradičně pracuje se slovem tak plasticky, že se na jednu stranu zdá, jako by se divák mohl spokojit s tím, že zavře oči a bude scénické dění vnímat pouze akusticky, jako jakousi experimentální rozhlasovou hru. Tím by se ovšem připravil o něco, co režisér Macháček umí velmi dobře. Prostorové zhmotnění a rozložení slov, zvuků a dialogu. A právě z napětí mezi zvukem a obrazem se rodí síla jeho inscenací. Tak tady se vlastně dostává k tomu, že ty na základě těch slov, který dáváš ať už buď z knihy, nebo k tomu sám přidáváš do scénáře, tak pak tvoříš nějaký estetický celek té hry. Je to tak? No určitě. A není to nic výjimečného. Samozřejmě každý režisér a každý dramatik a každý prostě designér divadla pracuje tak, že bere prostor v potaz. Ale když to tam Petr Christov píše a setkal jsem se s tím ohodnocení jiných lidí, tak je asi logický a já i vědomně teda kladu důraz na ten prostor, na síly v prostoru, na napětí v prostoru, nějak si je vykresluju v hlavě, potom je kontroluju na zkouškách, jestli to odpovídá. Takže jako hraju si s tím prostorem rozhodně víc, než asi běžný činoherní režisér. No mě na tom zajímá ta otázka, jak je možný, jako aby dobře spolupracoval právě ty slova, ten scénář a ten prostor. Protože to je asi to, co by divadlo mělo dělat jedinečný oproti jiný formě estetiky. No tak mohli bychom třeba, že kdybychom nechtěli divadlo, jsme to mohli bychom třeba jenom sedět na dvou židlích a prostě provozovat ty dialogy nebo ten text té hry. Nemuseli bychom to třeba číst, mohli bychom to opravdu mít nastudovaný podrobně, tak jako to máme normálně, ale nemuseli bychom vůbec jako být prostorově rozložený, nebo by to mohlo být právě zahraný do formy té rozhlasové hry. Nebo bychom mohli zasnout třeba, nebo podobně. No, kdybychom zasli, tak to už se samozřejmě nějaký prostor vyskytuje, že v tom divadle, ale ale když to hrajeme víceméně tradičně, nezasínáme, aspoň ne úplně. Světlo sice používáme v této hře docela dost, ale prostě pořád to nějak se nevymyká zrázu, nebo ta míra používání světla se nevymyká prostě z běžný dnešní moderní činohry.
Tak vlastně, no ten prostor, no, tak otázka byla, že na to, jestli ten prostor, nebo jak to propojit, ten prostor a ten zvuk, řekněme. No jo, ale to je otázka jako taková obecná, jako kdyby se člověk zeptal choreografa, proč jako ten tanečník je zrovna tady a ten druhý zrovna tady a proč spolu mají určitý úhel a tak dále. Že? Prostě člověk nějak cítí, že tam je to správně a prostě rozestaví ty lidi takhle. Samozřejmě jsou asi určitý obecný principy, třeba když chci intimní scénu, tak docela často používám v poslední době a v Mesiášovi obzvláště, že se herci sednou doprostřed hlediště nebo někam mezi diváky, aby mohli prostě mluvit potichu, aby se jejich energie, kterou mají v tu chvíli i takovou jako intimnější, jemnější, prostě nesrší z nich, ale jenom tak pomalu jako vyzařuje, tak aby prostě se nemuseli nutit k nějakému jako většímu energetickému výkonu, no tak se dějí prostě mezi divákama. A diváci, když to mají blízko, no tak jsou schopní postřehnout i ty jemnosti. To není jenom hlas, že? To je energie těla a všeho. Takže to děláme. Jo? To je třeba obecná zákonitost, tak když je pak něco divokýho, tak je lepší to umístit samozřejmě kousek dál, třeba od těch diváků. Ale to by napadlo každýho, že jo? Ale pak otázka je, jestli se podaří, a to je fakt jako velký úkol toho režiséra, rozložit to v prostoru tak, aby ty věci fungovaly. No. Chápu. Tak ještě se taky v té recenzi vlastně dostáváme k pojmu hudebnost těch textů a toho scénáře. Mm-hmm. Protože my v posledních hrách už nemáme jako žádnou přímo implementovanou hudbu. Mm-hmm. Někdy si pozveme intermezistu, který tam hraje, ale není to ani v každém představení a není to přímo napojený na tu hru, na rozdíl od starších her, který třeba měli i záznam nebo nějakou živou skladbu napsanou přímo pro tu hru. To znamená, že my teďka tyhle ty hudební aspekty, které normálně v divadle třeba máme, tak taky musíme dávat do těch textů. No určitě, ale já myslím, že jsem hudebnost měl v těch textech vždycky. To souvisí právě s tím, že je to psaný napůl jako nějaká poezie. A zase, i v běžný činohře, v nejnormálnější činohře nějaká hudebnost je. Je v tom základním textu, který napíše ten dramatik. A vlastně v běžné činohře se často stává, že herci se neučí texty doslova, ale vezmou si něco z té hudebnosti toho dramatika a něco tam dají ze své vlastní hudebnosti. Prostě vložejí tam svůj vlastní představu, vizi, podle citu tam prostě stejně to říkají nějak rytmicky a melodicky, že jo, není to jako, že by to byl nějaký guláš jako hudebně za to. Takže je to běžný i v činohře prostě, v čemkoliv. Nicméně my s tímhletím pracujeme trošku jinak, že? No, my se scénáře učíme téměř přesně nazpaměť. Ano, máme téměř doslova a když ne, tak právě ten herec ví a cítí a ví, že je důležitý, aby tam ta hudebnost byla. Jako klademe na to důraz, no, podobně jako na ten prostor, asi klademe větší důraz než běžný činohře, tak taky na ten, na tu zvukovou stránku, zvukomalebnost, rytmus, melodii. Ale já si myslím, že je to prostě součástí toho celkového estetického díla, souvisí to i s tím, že ty naše texty nepůsobí přímočaře, jako, že to není souhrn nějakých významů, který si analyticky odvodíme z toho, co ty lidi říkají, ale z velké části to působí nějak na nevědomí, prostě nelogickýma cestama. Tak ono, když to právě přirovnáme divákům k něčemu, co znají, tak je to třeba rytmus v hudbě. Jo. Dokážeš přirovnat texty k rytmu v normální hudbě, která se poslouchá dneska? No určitě, no. Tak hudba je určitě taková jako pravidelnější, strukturovanější, protože my přece jenom tu melodii nepoužíváme přesně. Že? Je to podle okamžiku. Máme to sice nacvičený, ale nemáme prostě vyloženě noty. Takže my to nemáme tolik strukturovaný, ale jo, dá se to porovnat jak
klasickou hudbou, i s jazzem, i no tak můžeme konkrétně zkusit, že když si představíme třeba běžnou klasickou skladbu, kterou dneska posloucháme, že? Tak tam můžeme vidět nějaký vlastně docela tichý pasáže, mm-hmm. jo, který potom začnou jít do nějaký vyšší energie, že? Pak je tam nějaký, teď nevím, jak se tomu říká, nějaký prostě vyvrcholení té skladby. No určitě minimálně některé pasáže těch her jsou psané vyloženě jako klasická hudební skladba. Ale teď nechci jako ze sebe dělat muzikanta, to nejsem. Takže je to prostě to mluvené slovo, je samozřejmě trošku něco jiného než třeba housle nebo klavír. Že? Ale jo, má to tuhle tu hudebnost a dokonce teda právě, jak jsi říkal, že jsme dřív tam měli ty hudební skladby, většinou živý, že jo, živě hraný. A zároveň jsme měli tu hudebnost v těch textech. Tak já jsem se tenkrát už dostal několikrát k názorům, že je toho moc, že se to jako tluče. Že prostě někdy se to povedlo sesadit dobře, že ty hlasy a ty druhy hudby, vlastně, které tam jsou, nějak zapadly dobře do sebe. Ale někdy to už bylo jako kontraproduktivní, že vlastně hudebnost byla v tom mluveném textu i v té hudbě. A teďka co si z toho vzít, nebo prostě co udělat, aby člověka nebolela hlava, nebo aby to už nebylo protivné. To je možná právě to, co jsem na začátku se snažil nadhodit, že se nějakým způsobem odkláníme od minimalismu. Že? Mm-hmm. Protože dřív si často dělal v těch hrách, že se třeba hodně opakovaly slova nebo věty mm-hmm. za sebou, což teďka v Mesiášově se tam nic přímo třeba za sebou jako neopakuje, už je to takový činohernější, řekněme, ten text, kdybychom ho brali čistě logicky. No, možná se budeš divit, ale docela diváci mi pořád ještě říkají, že tam toho opakování je hodně, ať už to říkají jako spokojeně nebo nespokojeně. Ale přitom je ho jako výrazně méně než v dřívějších hrách. No, tak byly hry, kde ho bylo víc, ale zase si myslím, že tady ho není zas tak málo, jo, v Mesiášovi konkrétně, že třeba, nevím, v Rešťový holi, nebo co jsme dělali toho Orwella třeba, tak že tam jeho přece jenom trochu méně. Tady jsem se zase k té repetitivnosti trochu vrátil, protože nevím proč, ale myslím, že to souvisí jako s určitou intimností toho těch situací, nebo že tam dost těch intimních situací je. No, ona tady ta repetitivnost není v jednotlivých větách třeba, ale v nějakých celých scénách, že jo, který se tam víckrát opakujou. Vidíme to potom třeba zhruba v polovině, kdy tam jsou ve sporu, že jo, Hana z Markem potom s Natálí, tak tam se vlastně třikrát opakuje, že ten samý text, kousek, ale v docela jiné atmosféře po každý. No, ale tak to bylo typický, nebo často to bylo i v těch jiných hrách, že se to dosazovalo do jiných atmosfér. Ale já jenom připomenu, že pokud si pamatuju, tak Marek třeba opakuje několikrát to samý v dialogu s Hanou. Jo. Prostě nejsou to... Nedá se říct, že by tam ta repetitivnost nebyla. No, no tak možná je ale jako líp zakomponovaná do těch ostatních nerepetitivních textů. Jo, že tolik nevyčnívá jako dřív. Je to možný, no. A samozřejmě to není žádný klad té hry. Je to prostě jiný rys. Já sám to opakování mám víceméně rád. Ale nechceme v poslední době, to říkáš správně, nechceme být jako extrémní v té formě. Chceme, aby se i neskušený divák, aby se v tom nestrácel, aby to pro něj nebyl jako moc velký šok, že vlastně přišel jako na divadlo a nevěděl, co bude a teďka vlastně tam má hudbu místo toho, že, nebo prostě nějakou divnou formu. Tak chceme, aby to pro něj bylo, aby jsme ho jako dovedli k tomu, že to opakování právě třeba má smysl, tak ano, děláme to tak natvrdo a asi máš pravdu, že se to snažíme jako zabudovat víc, zaplíst, jakoby zapříst do toho celkového textu. Ale jinak těch opakovacích principů je tam hodně a samozřejmě, že to souvisí právě s tou hudebností toho textu, že jakmile chceš, aby byl hudební, a to znamená, že aby měl rytmus a aby mohl mít nějakou opakovanou nebo nějakou melodii propracovanou, tak je výhodný opakovat. V hudbě se prostě sekvence opakují často. Takže tak. Ne, tohle přebrání jako mi přijde jako právě fascinující v tom,
že u hudby se to považuje za úplně normální, třeba v běžných písničkách, co si člověk hraje na kytaru, že tak je vždycky refrén. No. V divadle nemáme úplně refrén, a proč ne? Kdyby tam mohl být. Jo, já vždycky říkám, proč ne. A ani v té hudbě, že jo, to není nuda. To je prostě, když to opakuju po třetí, ten refrén, nebo po čtvrtý, tak už jako o tom víc vím, mám víc pocit z té celé písničky, jak se vyvíjela, a můžu se dostat hloub nebo někam jinam, než když jsem to říkal poprvé. A to je vlastně stejný v tom divadle. Jenom to není zvykem, takže občas jsou lidi překvapení. Buď zase jaksi s nadšením, anebo s odporem. Tak poslední téma, kterému jsem se chtěl věnovat, který jsme dělal Vladimír Hulec ve své recenzi, kterou taky můžete odkaz najít u nás na webu divadlokámen.cz, tak on se tam zmiňuje o tom, že vlastně jsi na nás herce jako velice přísnej. Ať už tím, že po nás chceš jako třeba se přesně naučit scénář, ale o to ani tolik nejde. Spíš jde o to, že nás dostáváš do situací, které jsou dost těžké na zpracování, i jako na zahrání, i na nějaké rozvíjení. Mě to zaujalo, protože já sám si myslím, že jsem trošku oběť toho, že jako ta moje role je vlastně herecky jako hodně náročná, nebo scénaristicky, řekněme, dost náročná. A někdy se v tom cítím i nekomfortně. Je to záměr? No, myslíš, že to je dobře? Kam tím míříš, tímhletím, tohle náročností hereckou? Já se teďka nevybavuju, že to Vladimír Hulec psal, tohle, ale tak řekněme, no. Rozhodně od začátku, co dělám divadlo, tak mám jakýsi rozdělení úloh, který není třeba úplně tradiční právě. Prostě režisér je zodpovědný za formu a herec je zodpovědný za naplnění té formy nebo rozvíjení. A zatím si vlastně stojím pořád. Takže jak jsme tady mluvili třeba o tom prostorovém rozložení a rytmičnosti a tak, tak to je můj úkol. Aspoň z většiny, aspoň to prostě nadizajnovat. Samozřejmě, že ten rytmus potom rozvíjí i ten herec, že jo, a ten prostor si taky nějak pojíme. Ale můj úkol je dát mu tady v tom dobrý podmínky. To znamená, kdybych byl muzikant, tak dát mu prostě dobrou skladbu. A kdybych byl dirigent, že jo, tak ještě ho jako víst tou skladbou, že jako tady přidat důraz, tady ubrat, tady to jasně useknout, tady to rozplyznout a tak. Jo? Takže to já dělám. Ale, a tady v tom mu pomáhám a dávám mu vlastně takovou jako plátno malířský, který je nějak připravený a barvy mu dávám, ale naplnit si to musí prostě sám. Oživit tu roli, prostě vníst do ní přítomnost a život, to musí sám. A já mu ještě zakazuju určitý, třeba já nevím, většinou zakazuju určitý formy expresivity. O tom Vladimír psal, to já vím. Že třeba on by rád, aby ta expresivnost, aby prostě třeba tělesný kontakty byly povolený větší. Jo, to jsem myslel vlastně tou náročností. Jo? Mm-hmm. On tam píše o tom, že tady jsou tři postavy, přičemž Natálie je taková obyčejná holka, řekněme, která je docela přirozená. Ale my dvě zbylý postavy jsme docela vyhraněný postavy, jsme jako máme docela nestandardní situaci životní, oba dva. A jsme dost jako omezovaný tím, co po nás chceš, aby jsme hráli. Mm-hmm. Právě to jsem myslel tou náročností. No, řekněme, že vám neposkytuju nějakou volnost rozletu v té formě, ale takhle běžně divadlo Kámen vždycky pracovalo a myslím, že postupně, jak máme lepší herce, zkušenější tady s tou formou, tak si můžeme dovolit jim přeci jenom ty mantinely nenastavit tak úzký a trošku jim je jako rozšiřovat. Ale přesto jsou úzký zase ve srovnání třeba s tou tradiční činohrou, kde si můžou jako dělat víc, jako co chtějí. Dneska vlastně ve spoustě takových těch podniků, který hrajou třeba, já nevím, konverzační komedie moderní, dobrý mimochodem, jsou často dobrý komedie, jo? Já to vůbec nepodceňuju, tak ale tam mají často herci téměř úplnou volnost. Jo?
že se to jako zařídějí sami. A taky zase v tanečních třeba kreacích, na který možná narážel Vladimír Holec, je zase povolený právě, aby za sebe pustili jako všechno, všechny emoce třeba a bezohledně, jako bez, neměli prostě žádnou uzdu. A tak já to takhle nedělám. No, já skutečně vymezím těm hercům mantinely, při zkouškách se to upřesní, při představení samozřejmě mají potom svobodu dělat, co chtějí, tam už jim do toho nemůžu zasahovat. Ale většinou to respektujou a většinou se to snaží spíš jako zevnitř naplnit, to, co jsme si naskoušeli, než aby vybočili. Ale občas se taky stane, že vybočili. A já jim to nevyčítám potom. Takže to není jako, že by to bylo nepovolené. No kam já se tím chci dostat, je to, že minimálně pro mě a pro Hanu jsou ty role jako hodně těžký hrát. Hmm. Jo? Já už jsem si ti osobně jako stěžoval, že mi přijde jako dost těžký vlastně naplnit všechny ty ideály, co po mně chceš, protože ta role je jako hodně stísněná, já tam fakt nemám prostor se hejbat, ani jako se tvářit nějak. Já jsem vlastně celý jako ustrnulej, že jo, celou tu hru do nějaký trošku nepříjemný situace, která mi tam jako nastává prostě příběhově. Kam ti míříš jako? No tak to je pořád ten princip, že když zúžíš ty mantinely, tak máš šanci dostat se do hloubky, nebo máš šanci, že ten člověk, který bude muset jednat v rámci těch mantinelů, se dostane do hloubky, najde nějaký jiný roviny například a tak. Taky může být svým způsobem přítomnější, protože nemusí na tu formu myslet. On ji má už nastudovanou, je to jako tanec třeba, teda teď myslím, ale ne nějaký volný tanec, ale prostě nacvičená taneční sestava. No a tam prostě už se může soustředit na to, jak udělá jemnosti a jak hlavně to prožije. Jo. A to já myslím, že tyhle ty úzký mantinely umožňují. Jak se to potom to... Zaprvé samozřejmě se nemusí podařit to nadizajnovat tak dobře, aby ten herec opravdu měl dobrý možnosti. A za druhý ten herec to nemusí umět využít, nemusí to prostě se mu podařit najít. Ale to je už riziko podnikání. Jo? Ať bych měl jakýkoliv styl práce, tak samozřejmě vždycky se může k něčemu podobnému dojít. Ale pokud se mu to naplnit podaří, tak v těch okamžicích, nebo v těch představeních, nebo v těch inscenacích, kde se to daří, tak prostě je to silný. Takže tím chceme vlastně zúžit prostor tak, aby jsme se dostali do co největší hloubky, jak jsi říkal. Jo, to by se dalo říct jako takový princip, který se kamenem jako táhne od začátku, ať už jsme hráli malý a extrémně strukturované hry třeba, nebo i třeba větší hry na větších jevištích pro víc lidí, který třeba tolik strukturovaný nebyly, ale tenhle princip tam byl pořád ve srovnání jako s běžnou činohrou. No, tak to můžu rozhodně potvrdit, že tenhle princip zažívám jako herec. A to byla ta poslední věc, který jsem se chtěl v dnešním rozhovoru dostat. Takže já ti děkuju a diváky zveme třeba na naše další představení Můj bratr Mesiáš nebo i dalších her, kde se řídíme podle podobných principů, který jsme tady dneska rozebírali. Najdete to třeba na našem webu divadlokámen.cz. Jo, kdo to doposlech až do tohohle bodu, tak je velice dobře teď připraven k tomu, aby přišel do divadla a zkusil se podívat na to, jak to funguje.